Děti, pojďme si teda vyzkoušet tu naši interaktivní podlahu zvířátka. Play. Výborně. Interaktivní podlaha je skvělá, protože ve výuce ji můžeme používat s dětmi k různým aktivitám, které doplňují výuku. Můžou si procvičit anglická slovíčka během hodin nebo ve vlastivědě si můžou zopakovat třídění odpadu například. Ve třídění odpadu jde hlavně o to, aby jsme byli rychlí a měli jsme to správně. Děti jsou rádi, když mají chvíli tu hodinu rozdělenou na výuku a potom můžou nějak aktivně se zapojit do toho celým svým tělem a nejenom sedět a hlásit se. Takže tady z tohohle důvodu je to moc fajn kvůli střídání aktivit. Ta interaktivní podlaha mě moc baví, je to zábava a dá se na tom i vyblbnout. O přestávkách mě to baví nejvíc, protože to děláme sporty. Bylo to úžasný, skvělý a nejlepší. Hodně lepší, než se učit. O přestávky je to lepší než o hodinu, protože o přestávky se víc nasmějem. O přestávkách je skvělé, že děti už sami využívají tu interaktivní podlahu, protože není to těžké zapnout. Sami si vyberou hru, kterou chtějí hrát a podporuje to například i týmovou spolupráci, protože se musí domluvit, kdo zrovna v toho kolektivu bude hrát. Musíme se ale střídat, ale ostatní třeba nechtějí a to mě docela štve. Mě baví, když ty hry jdou dělat nějak týmově. Potom, když se mi zpátky usadí po zvonění do lavic, tak jsou krásně uvolněné, protože se sportovně vyžily. Učitelské prostředí interaktivní podlahy ActiveFloor, které se nazývá MyFloor, je dostupné přes webový prohlížeč. Umožňuje učitelům vytvářet aktivity pomocí šablon a stačí je vlastně naplnit texty, obrázky a takovouhle aktivitu poslat na interaktivní podlahu a děti mohou začít aktivitu používat. Nejvíc mě baví fotbal, je to hodně rychlý, ale je to velká sranda. Nejlepší je fotbalek a to třídění odpadu. Mě baví Pexeso. Nejvíc mě baví na tom ty příšerky. Jo, ty jsou taky hodně zábavný a nejlepší je to, když je to na maximální rychlosti. Navíc je možné použít aktivity, které už vytvořili ostatní učitelé po celém světě. Stačí jenom vyfiltrovat jazyk, případně předmět, který nás zajímá. Jednoduchým způsobem si aktivitu stáhnou do svého portfolia, mohou si ji nechat i na jedno kliknutí přeložit do češtiny a využít i hned moji interaktivní podlaze. Ve třídě mám hodně dětí, které mají nějaká podpůrná opatření, z toho dvě ADHD, takže s touto aktivní podlahou, na které se vyhopsají a regulují to svoji energii některým jiným směrem a potřebují takové aktivity i ve školách, aby ten dlouhý den se jim zkrátil a aby se aktivitou uvolnili. Thank you.